ty okrasné už dneska někde viděli. Jasně. Jsme v kostele svatého Jakuba. Jsem chodil zvonit a tleskat. Tak jsme se sem přece jenom dostali. Pamatujete se, co nám říkal kostelník o tom deníku? Co myslíš? Tleskař měl u sebe deník ještě, když šel nahoru. A potom, když sklouzl z toho provazu, už ne. Aspoň ho u něj nenašli. Buď tomu ho někdo vzal, ale to přece vypadá děsně nepravděpodobně. A nebo tam někde musel zůstat. No dobře, ale kdyby podle tu je měl být? Na zvonici, to je jediný možný místo. 20 let? A klidně o nějaký ten rok víc? Když kostelník vlastně neviděl, kdy se to stalo. Doufám, že nás to udrží. Nemusíme tam chodit všichni. Třeba bych sám šel podívat sám. Nevím jak komu, ale mně připadá horší zůstat tady. Papír nebo co? To jsem ti tam totiž stoval, já bych věděl, jestli jsi hledal pořádně. Snad nás to udrží.
Podívej se na tohle. Je to psaný tuškou. A Prachan tam seděl bůh ví kolik let. Aspoň pár vět, abyste věděli, jestli je to opravdu ono. Počkej. Tady snad něco. Zase takový den jako včera. Myslel jsem na svou práci v kůlně. Jde to dobře, přece mám takový strach. Nevím sám. Dál to nejde. Tak to zatím přeskoč. Zkus něco jiného. Vrátil jsem se pozdě. Dnes se mě stala zase taková divná. Děsí mě to? Bylo to? Co to bylo? Nevím. Musíme si to nechat až domů. Ale když já už teď do klubovny nebudu moc. Teď mi tam přece taky nepůjdeme, necháme to až na zítra. Spoustu toho asi nepřečteme. Trochu jsem se na to doma díval. září 16. Dneska se stala zase jedna věc, kterou si neumím nějak vysvětlit. Dlouho jsem pracoval. Šlo to stěžka a pomalu. Mě ještě ke všemu začala zlobit lampa. Chtěl jsem lampu znovu naplnit, ale cylindr byl tak horký, že se nedal udržet v ruce. Musel jsem chvíli čekat a v tom tichu jsem slyšel na dvoře kroky. Napřed jsem myslel, že jde jenom někdo pro vodu, ale kroky se blížily k mé kůlně. Byl jsem přesvědčen, že je zavřeno, ale... ale nebylo. Stalo. Chtěl jsem křičet, ale z hrdla mi nevyšel ani zvuk. Stejně jsem ho poznal, i když byla tma. Mohl bych na to přísát. Byl to M. M? Počkej, nepřerušuj. Mirku, čti dál. My máme, doufám, zamčeno. Je tady klubovna rychlej šipu. Máme to napsané na dveřích. Ty jsi zjistil nedel? Jo, to jsem. A nemáme tam rádi hosty, jestli o tom nevíte. Už k nám nechoďte. Nestojíme o vás. To je snad naše věc. Můžeme chodit kam chcem. To můžete. Ale ne dostí nadel. Nechceme vás tam. Pamatujte si to. A když přece půjdem? Varovali jsme vás.
Jak můžou vědět, že jsme tam byli? A to ještě nevědí, že máme tohle. Tak Mirku. Počkej ještě. Člověk nikdy neví. 18. září. M se tváří, jako by se vůbec nic nestalo. Někdy ho skoro obdivuju, jak se dovede přetvařovat. Znovu se mě ptal, jak dostává Miška z klece ven. Usmíval se přitom, ale tím se už dávno nedám oklamat. Cihla je v dílně podzemí dobře schovaná a Ježka neotevře nikdo. Jenom aby M někdy nevyslídil deník. Skoro si říkám, že bych už radši neměl psát dál. Ale vím, že to nedokážu. Byl bych úplně sám. Ale stejně tomu nerozumím. Pleskař měl nějaký tajemství, bál se o něj a proto ho zakopal v dílně, dobře. Ale co s tím má společného Ježek v kleci? Jestli pak o tom vědí Vontové? Většinou asi ne. Jen si vzpomeň na ty inzeráty, co jsme tam našli. Podívejte tady. Možná, že to byl nějaký vynález. 20. září. Celý den za mnou dneska někdo slídil. Říkám někdo, ale vím, že to byl M. Viděl jsem ho. Teď jsem doma a mám zavřené dveře, ale mohl bych přísahat, že za těmi dveřmi je. Cítím ho tam. Chodil zas za mnou jako stín. Věděl jsem o něm, ale tentokrát jsem si ho po celou cestu do dílny nedokázal zbavit. Až v poslední chvíli se mi podařilo ukrýt se tak, že jsem mu zmizel z očí. Jsem schovaný na dvoře. Ještě, že tam ten pohřební vůz nechali. M zkoušel dveře od dílny, ale to už se podruhé nestane, aby zůstaly otevřené. Z věcí v kůlně se nedá poznat nic. On taky určitě nic nepoznal. Šel pár kroků ode mne. Slyšel jsem, jak si cosi brumlá. A zase jsem cítil, jak hrozný z něho mám strach. Najednou jsem se začal na tom dvoře bát. Je to hrozné. Už se bojím i tmy. Ani jsem žádnou práci nezačínal. Nějak jsem si vzal do hlavy, že se M vrátí a že by se třeba nějak mohl dostat dovnitř a poznat, na čem pracuju. Zvláštní, jak mě těch pár pohybů dovede uklidnit. Když natočíme nejdelší osten Ježka tak, aby vyčníval z klece nejširším jejím otvorem, posuneme Ježka do poloviny výšky klece. Pak točíme za vyčnívající osten Ježkem až na jeho protilehlé straně, dostaneme do kolmé polohy nad sebou dva jiné ostny. Tím Ježek v kleci dostane takovou figuru, že všechny jeho ostatní ostny zaujmou příznivou polohu k nejširšímu otvoru. Chtěl jsem se přesvědčit, že pánek uvnitř je v pořádku. A zrovna v tu chvíli se na dvoře zase něco ozvalo. Ale byl to jen někdo pro vodu. Ale stejně jsem se vyděsil. Mám teď strach, že jsem pánek potrhal, jak jsem ho chtěl rychle schovat. Ale možná, že ho už brzy vůbec nebudu potřebovat. Je vám to jasný?
Teď už nás stačí dostat Ježka v kleci do rukou a budeme vědět všechno. Tak to jsme přesně tam, kde celý stínadla. Ale my jsme možná jediný, kdo ví, co s ním udělat. 14. října. Podívejte, příští zápis je až 14. října. Tak dlouhou přestávku předtím nikdy neudělal. Třeba se mu něco stalo. To si snad dočteme, ne? Tahle ta část deníku je zase děsná. Jsou tu místa, že skoro nic nemůžu přečíst. Jindro, prosím tě, běž uvařit čaj. My se na to zatím podíváme. Ale rychle, prosím tě.